Vans pro mě znamená skateboarding. Nic víc, nic míň, to je všechno. Značka Vans pro mě znamená skateový životní styl, plný spoustu super akcí. Myslím, že byste určitě měli poznat. Vans pro mě znamená můj první sponzor a velká změna v životě. Na hradeckých skateových závodech před 18 rokama za mnou přišel Tomáš Rajman a nabídl mi sponzoring a jsem u Vansu pořád. Co pro mě znamená Vans? Vans pro mě znamená všechno, co je okolo mě, protože v těch věcech trávím 24 hodin denně a trávím to na ulici, když jdu někam, anebo i na horách, takže ty věci musí fungovat a oni fungují, takže to je pro mě Vans. Vans je pro mě jedna velká rodina, která funguje nejlíp. Tak Vans pro mě znamená určitě velkou podporu produktů, věcí a podívat se určitě na nějaký velký světový kontesty. To je pro mě Vans. Vans pro mě znamená lásku a je to zatím můj nejdelší vztah v životě. Super lidi, super jezdci, super oblečení, parádní boty, super styl a určitý směr. A punk!